Já vás vítám u pořadu Mezi nebem a zemí a se mnou tady už je zajímavý host. Jmenuje se Jarmila, je to léčitelka, věštkyně. Ahoj Jarmilo. Ahoj Ondro. Já jsem o tobě řekl, že jsi léčitelka. Ano. Co si pod tím mám představit? No, léčitelka jsem tím způsobem, že asi před 10 lety jsem se začala, no 12, jsem se začala věnovat reiki. Celý život, víš, jsem jako něco hledala, něco jiného. Hledala jsem nějakou duchovní cestu a uměla jsem, aniž bych jsem si to uvědomovala sama od sebe, si dělat channelingy, to znamená psát si s vyššími duchovními bytostmi. Až teprve posléze jsem se dozvěděla, že v podstatě dělám channeling, to znamená, že jsem si začala psát s anděli. A prvotní jak to vypadá, že tě přeruším? Jak to vypadá psaní si s anděli? No normálně jsem sedla a protože jsem si v té době nemohla koupit žádné knížky duchovního charakteru, tak jsem si říkala, já se k těm informacím musím přece nějak dostat. Takže já, když jsem měla chviličku večer, třeba čas, tak jsem si zapla svíčku, vzala jsem si papír a tužku a věděla jsem, že někteří lidé právě umí něco takového, že si vezmou tu tužku a začnou psát. Tak mi to pořád vrtalo hlavou, jako jakým způsobem k tomu dojít. A tak jsem zkoušela, jestli teda mám opravdu nějakého anděla, nebo jestli teda existuje něco nahoře a jestli jsem schopná se na to napojit. Aha. A ono normálně mi to tak po těch večerech psalo vždycky 3-4 stránky té A4 a tak jsem si vždycky dávala nějaké otázky a oni na to hnedka začali odpovídat. No a nejdříve to teda byla otázka, jako kdo jsem, odkud jsem, co jsem, jaký je můj úkol, nebo jestli tady máme vůbec nějaké úkoly, jak to tady vlastně funguje. No a bylo mi odpovězeno, že máme nějakých 13 vývojových stupňů duše. A po tady těchto vývojových stupních jdeme pomaličku nahoru. A co to jsou ty vývojové stupně? No, první až třetí vývojový stupeň, to jsou na této úrovni jsou lidé, se kterýma se moc nedomluvíš, jo? Se kterýma prostě vždycky budeš mít nějaký konflikt, kteří, když řekneš, jako ano, uděláme tu věc takhle, třeba bys podnikal, jo. Tak by si řekl, tady máme nějaký podnikatelský plán, podnikatelský záměr, chci, aby ta firma fungovala tak a tak, výborně, ty běž tadyhle podepsat tyhle smlouvy, udělej tu a tu věc. A ten člověk by ti řekl jo, a teď by to mělo být třeba do týdne hotovo a za ten týden není uděláno vůbec nic a on řekne, a já jsem tohle, výmluvy. Takže vždycky ten člověk, který je na vývojovém stupni od 1 do 3, je nezodpovědný, neumí se chovat, je vulgární, je to člověk, který tě podrazí, který tě pomluví, který na té bude házet špínu, který prostě bude dělat všechno pro to, aby se ti v životě nedařilo. Mstí se tito lidé. Saje ti energii. Tak, přesně. To jsou ti lidé, kteří jsou na tom nejnižším vývojovém stupni a podle toho také se prostě chovají. No a potom je to od 4 přibližně do té 7, 8, 9, tam se to tak nějak jako dělí a to už začínají být kolem té 6 lidí, kteří třeba začínají se zajímat o to, jakou bylinku si mám uvařit večer, aby se mi lépe spalo. Nebo když mám kašel, co si teda jakou bylinku uvařit, že už tak nějak přispívají k tomu, že už teda připouští, že ty bylinky by mohly léčit. A pak je to další vrstva lidí, kteří už třeba jdou na ta homeopatika. Jo. To znamená homeopatickou léčbu, jak jistě víš, všichni se léčíme antibiotikama a nebo nějakýma jinýma věcma, nebo kortikoidama, nebo kortikoidy. Ale můžu ti říct, že třeba to, co se nese o homeopatii, že to každému nezabere, právě souvisí s tím vývojovým stupněm duše. Protože když seš na vyšší úrovni, máš vyšší vibrace, tak ten okamžik i ta homeopatika ti krásně sednou a zaberou a nemusíš tedy brát žádné kortikoidy, ani antibiotika, ani nic podobného. No a potom, když už se dostaneš na tu 13, tak tam už jsou vyšší duchovní bytosti, které už jsou schopní pracovat pomocí myšlenky a zhmotňovat cokoliv pomocí myšlenky. A my bychom si měli ujasnit v našem životě jednu věc, jako všichni, kompletně, obecně jako lidstvo. A to je základní věc, která souvisí s naší energií a s naším myšlením, že všimni si, když tě někdo naštve, tak prostě co to v tobě udělá vevnitř. Jo? Tady se to nějakým způsobem odrazí přímo v centru tvého těla na těch čakrách a v ten okamžik, když začneš to hodnotit tu situaci, začneš na toho člověka nadávat, že ti ublížil nebo nesplnil to, co ty jsi požadoval nebo na čem jste se domluvili, tak si tu situaci ještě zhoršíš. A
automaticky vydáš 100% negativní energie vůči té určité situaci. Ale v okamžiku, když si potřebuješ něco dát do pozitivního, tak jako tím, že člověk málo věří, že nemá v sobě víru a mají ti lidé nízké vibrace a mají vnitřní sílu strašně slabou, ta není ani třeba u někoho ani jiskřička, tak když chtějí něco pozitivního získat od života, tak tou nedůvěrou prostě se neděje vůbec nic, anebo jenom velmi málo. No a takhle jsem právě začala pracovat na tom, že jsem si psala, co mě čeká do budoucnosti. A bylo tam napsáno, že tedy mým úkolem je léčit lidi. No mě bylo tak 21, 22 let, jsem si říkala, tak to budou jako blbosti, to asi anděle nebudou, kde já bych měla, anebo cvičit jogu. On si říká, co pak já bych měla někdy cvičit jogu, to mě absolutně nezajímá. V 21, 22 letech tehdy postkomunistický stát, jako to vůbec ne, my jsme tady z toho duchovna neměli vůbec nic. Nebyly tak knihy, nebyly možnost koupit si karty, kivadlo, to nikdo neznal. Jo, takže tam někdo prostě chodil třeba z Virgulí, nějací léčitelé, nebo takoví ti prostě, že proutkaři hledali vodu, ale to byl tak maximálně top level. Nějaké kartářky, které měly Mariášové karty, ale jinak v podstatě nic. Takže v tom minulém režimu to nešlo? Nešlo, určitě ne. A vím o tom taky, že v minulém režimu, když trošičku někdo jako se víc zabýval tím duchovnem, tak po něm teda dobře jeli. Že to krásně vždycky chtěli zastavit právě proto, aby se člověk duchovně nevyvíjel. No a já jsem si právě psala tady to channelingy, no a opravdu mi tam dávali, když to můžu hodnotit zpětně, přesné informace. Tak jsem si říkala, a vždycky mě lákaly výklady karet, to jsem obdivovala, prostě ty ženy, ty babičky. A jezdila jsem do Prostějova právě k jedné takové staré babičce, která byla opravdu, jako že asi 3 roky a pak už zemřela. A myslím, že v nějakých Konicích nebo v nějakých takové úplně zapadlé vesničce. A tam, když si přijel, tak ona tím měla normálně 50-60 lidí před barákem. Stáli ve zástupech a v frontách. A ona mi řekla, že budu velmi úspěšná kolem 40 let a ten čas nastal. Jo. Tak a opravdu, tak jsem tady se mnou v televizi, takže měla pravdu. No a postupem času, tedy když můžu hodnotit, jak jsem psala ty channelingy, k kterým se ještě malinko teďkom vrátím, pokud dovolíš, tak můžu říct, že opravdu se všechno vyplnilo. Jo, stala jsem se mistrem Reiki, to znamená, že jsem se naučila léčit lidi. Ale objevila jsem v sobě i přirozený talent na léčení pomocí myšlenky. Právě proto, nebo díky tomu, jak jsme si zde vysvětlovali ty vývojové stupně duše, že už patřím jakoby trošičku jinam. Jo. Vím také, jsem objevila to, že lidem jako takovým se říká humanoidi. Jo, to jsou v klasické inkarnace. No a těch humanoidů je tady jenom 84%. Potom jsou 4% lidí, kteří jsou z temné strany. To znamená, tak jak se říká démoni a čerti a takovéhle, tak opravdu ta démonická strana tady má nádherné zastoupení. To jsou 4% inkarnovaných právě od nich, ale nejsou to humanoidi. No a potom zbývají posledních pár procent a to jsou bytosti světla, bytosti vyššího charakteru, prostě od někud úplně ze světů, které my právě z nějakých dimenzí, které my neznáme nebo neuznáváme jako v materiálním reálném světě. No a když se na to podíváš úplně z jiné strany, tak to všechno krásně zapadá do sebe, jo? Protože jsem se vzdělávala pořád dál a dál. Vždycky mě neskutečně přitahoval Egypt. No ale za komunistů, jako jet do Egypta, to vůbec neexistovalo. No a v dnešní době už jsem tam byla několikrát a miluju Egypt a jsem si říkala, to není možné, tam musí být nějaká karma. To jsou energie, ne? Ano, samozřejmě. Jo, a říkala jsem si, já musím prostě přijít na to, jakým způsobem to všechno funguje, ty pyramidy a ty jejich chrámy a proč stavěli údolí králu a proč stavěli údolí královen a tak dále. A hledala jsem pořád zatím něco výš, až jsem našla teda Atlantidu. A za Atlantidou, tam jsem to prozkoumávala přes Šambalu 1024, Šambala 2002 a další tady ty multidimenzionální vibrační nebo vysokovibrační systémy léčení, až jsem se dostala úplně k Lemurii, až jsem se dostala k Ma a až jsem pochopila ten základ, který vlastně funguje v té duchovní oblasti. Jo? Takže můžu říct úplně tak přesně, jak tady teď sedím, že my
jako humanoidi se dělíme do 4 základních skupin. 3 jsem ti tady už povykládala a potom je tam ještě jedna skupina a to teďkom se objevilo jako nové, to jsou ty indigové a křišťálové děti, které k nám přicházejí jako nový inkarnační systém, jakoby nový směr do naší budoucnosti. A tady tyto děti právě budou mít méně energie než třeba tvoje maminka nebo lidé kolem 50-60 let. Vem si, jak oni jsou zvyklí pracovat. Jo? Kdežto dnešní děvčata kolem 18-20 let, to řekneš, umí nádobí vyneskoš, útři prach a už jsou unavené a nejsou schopny jakoby takové... To jsou ty stroje. Přesně tak. Takové té vytrvalosti. I všimni si, jestli chodíš cvičit, že třeba chodí strašně málo cvičit tady těch mladých děvčat. Jo? My jsme chodili cvičit od 11 let a měli jsme pořád prostě nějaké projekty. Komunisti nás tady tímto jakoby stimulovali, ale vím, že chodí cvičit jenom ženy kolem té 40. Tady ty mladé děvčata, právě ty indigové a křišťálové děti vůbec. Jo? Takže oni mění se postavy, mění se energie, mění se vůbec systém myšlení, mění se lidstvo samo. No a pokud se třeba můžeme vrátit až k té bájné Atlantidě, tak já jsem teda začala postupem času, jak jsem tak šla tím vývojovými různými stupni, tak jsem šla postupem času jakože přes tu Atlantidu a říkala jsem si, jo, tak Atlantida, tak to teda musím mít a strašně moc jsem si přála i mít karty, které by souvisely právě s těmi na nebe vzatými mistry. Které to jsou? V dnešní době už je mám, jo. Aha. To jsou tady tyto. Určitě si je může zakoupit kdokoliv v naší republice. Mají takovéhle nádherné obrázky, jo, a vždycky nám znázorňují něco, dávají nám jasné rady do našeho života. Takže my dneska už nepotřebujeme mít Mariášové karty jako naše předchůdkyně, které byly právě za těch komunistických časů nebo různé, já nevím, žolíkové karty, když to tak řeknu, ale můžeme si právě vybrat. My máme tak neuvěřitelné možnosti, o kterých se nám nikdy v životě nesnilo. A tady ty děti, ty křišťálové děti, už se rodí většinou jako jasnovidní nebo mají prostě tu energii někde trošičku jinde, takže oni už se ani nemusí učit, oni už si jenom vzpomínají. Jo? Každý z nás při příchodu do inkarnace, na tuto planetu Gáji, prochází procesem zapomnění. A když jdeš na první inkarnaci, tak dostáváš k sobě takzvaného anděla strážného. No a anděl strážný má za úkol jakoby tě hlídat, takže jdete 2 na tu inkarnaci. Jo? A proto já jsem si říkala, potřebuju i rady od svých andělů, potřebuji se s nimi spojovat a potřebuji naučit lidi, jak se s tím má vlastně pracovat, jo? S těmi andělskými energiemi, archandělskými energiemi. A proto jsem jako hůřa chodila a říkala jsem si, kdyby tak někdo udělal karty, kde by byly andělé, archandělé, no to by bylo super. No a samozřejmě už hned jak vyšly karty od Doreen, tak jsem si koupila karty, které mají přímo název Rady od vašich andělů. Takže já jsem, oni takhle vypadají, jakože z té strany toho rubu. No a tadyhle máš napsané vždycky krásné konkrétní rady do tvého života od tvých andělů. A zase jako co máš dělat, na jakoukoliv situaci ti odpoví ve tvém životě. Jsou nádherně i ilustrovány, takže je taky doporučuji všem lidem. No a když se vrátím k těm andělům, tak v podstatě ty než jdeš, nebo kdokoliv, než jde na tuto inkarnaci, tak jak jsem řekla, je mu přidělen jeden anděl. Ten anděl pochází z hvězdokupy, no my to tady známe pod názvem hvězdokupa Plejády, takže mají domov na Plejádách. No a ten plejádacký systém je už jakoby o dimenzích, jo. A teď, když by se mě zeptal na to, co to jsou dimenze, tak úrovně vědomí duše. Čím má člověk vyšší úroveň vědomí duše, je schopen i se svým vědomím naladit na různé stupně, jsem ti řekla, že je jich 13. Ano. Takže se je schopen naladit na různé právě tyto
úrovně vědomí duše neboli dimenze a je schopen odtama čerpat informace. Takže zase jsme schopni dělat channelingy. Takže už to není channeling dneska od nějakého anděla strážného nebo od, já nevím, andělů jako takových nebo od archandělů. Ale už to můžou být channelingy od na nebe vzatých mistrů, můžou to být channelingy od bohyní, protože bohyně tady jsou jako lidstvo samo. To jsou právě ty třetí karty. Ano, a to jsou právě ty třetí karty, které vypadají zase z jedné stránky takto, jo, takhle to vypadá. A když je otočíš, tak opět je tadyhle spousta bohyní, které ti jasně dávají zase a srozumitelně do tvého života na vědomí, jakým způsobem se máš zařídit, jak máš postupovat a zdají si tedy na správné cestě. No a tady tyto základní věci mě podnítily k tomu, abych tedy založila v Opavě, protože pocházím z Opavy, abych založila v Opavě své vlastní centrum. Původně to mělo být duchovní centrum Mandala, které mám v Opavě Kateřinkách na ulici Vrchní. A můžu ti říct, že postupem času, protože jsem se vždycky věnovala aerobiku a cvičila jsem a jsem tedy lektor aerobiku. Vystudovala jsem Českou školu aerobiku v Praze u magistry Heleny Jarkovské jako jedna z prvních v republice, kde jsem také i učila nové lidi, nové lektory pro Českou a Slovenskou republiku, co se týče aerobiku. No a v dnešní době jsem hodně spolupracovala s Davidem Hufem, s mistrem světa Davidem Hufem a Olegem Žurem, který právě je mistr Olympia. To soutěž vyhrál Arnold Schwarzenegger a další. Takže byla to velmi příjemná spolupráce, přibližně po dobu 2 let nebo 2,5 let jsme společně spolupracovali, přičemž dokonce Oleg Žur mi dělal manažera, co se týče aerobiku. Takže já jsem si teda skončila s tím aerobikem jakože naplno a dala jsem si to na půl. Že teda chci mít ty aerobní věci, protože jsou důležité pro energii. Ženy neví, když vstupují do duchovna, že by měly cvičit. Jo? A řekneš si, jak může aerobik nebo pilates souviset s nějakou duchovností nebo s nějakým duchovním vývojem nebo s energií člověka. No úplně jednoduše. To je ten dobrý pocit, že jo? Samozřejmě, euforogeny, endorfiny se ti vytvářejí v těle, ale je tady důležité zmínit to, že právě holky, které mají ten nižší vývojový stupeň duše, jak jsem si tadyhle už říkala, tak když oni přijdou třeba na ten aerobik nebo na zumbu, jo, taky jsem si dělala na zumbu rekvalifikaci, jednu dobu jsem ji cvičila i v Ostravě a po celé republice jsem jezdila jako po víkendech, jako dělat ty semináře zumby, tak můžu říct, že když tam přijdou právě ty holky, které o duchovnu neví vůbec nic, neví vůbec, že je nějaký anděl strážný, na nebevzatý mistři, Atlantida, že byla, neví vůbec nic o Egyptě, jak jsme tady přišli, kde jsme, co jsme, jak jsme, co vlastně můžeme dělat, jakým způsobem léčit. Vůbec je to ani nezajímá, protože si myslí, že je to všechno šarlatánství tady toto, což teda můžu potom vyvrátím postupem času. A řeknu ti, že když právě ta žena jde cvičit ten aerobik, tak pracuje se svou kořenovou, to znamená první čakrou. A ten energetický systém, nejenom teda, že jedou euforogeny a endorfiny po 20 minutách toho počátku, toho aerobního cvičení, že se ti vyplavují do tvého těla a ty, když se začneš potit, tak začneš detoxikovat, což očišťuješ své tělo, aniž bys musel se rejkovat, což taky rejky souvisí s očistou těla. No a právě proměňují energii, jak jsi správně řekl, a tím pádem se uvolňují a mají možnost duchovního růstu. A potom, jak oni trošičku najdou už tu cestu k tomu duchovnu, tak jsou schopni pracovat na té úrovni, že si řeknou, půjdu na pilates. A z pilatesu jdou na power jogu. Z power jogy odcházejí na klasickou jogu. Z jogy odcházejí na 5 Tibetanů. A z 5 Tibetanů odcházejí potom na tai chi. Pardon. Jo. No a všechno tady tyto věci, které jsem tady vyjmenovala, tak samozřejmě i učím. Takže v roce 2002 jsem založila, nebo jsem byla spoluzakladatelka České školy tai chi. Ano. Protože lidé, jako je Vlastimil Dobečka, což je úplná hvězda v České republice, co se tady týče tai chi. Myslím si, že i Zora Jandová, tuším, že... Zorka Jandová samozřejmě, tak tomu přišla sice jak slepý k houslím, ale je úžasná v této záležitosti. Úžasná tajčistka a má tu filozofii v sobě a učí i další lidi.
No jenom, že ti lidé měli problém s tím, musíš mít živnostenský list a musíš tam mít napsané, že seš teda ten učitel nebo lektor tai chi. A proto jsme v Opavě založili Českou školu tai chi, aby teda jsme pomohli těm lektorům, kteří to chtějí učit a můžou to učit potom po celé republice, aniž by měli problémy se zákonem. No a pak tedy jsem šla dál a začala jsem pořádat kurzy reiki od roku 2003. Potom teda jsem šla dál, udělala jsem si multidimenzionální a vysokofrekvenční licence na učení výuku právě tady těchto duchovních záležitostí. No a v dnešní době pracuji tedy pomocí kyvadla, kde léčím, ale pracuji i pomocí myšlenky. Takže mě stačí říct, třeba mě někdo zavolá a řekne mi, že je nemocný, že ho bolí v krku. A já řeknu, dobře, stačí mi vaše adresa, jo, jméno a datum narození. U některých lidí teda nepotřebují ani ten datum narození. A já si toho člověka najdu a jenom pomocí myšlenky, aniž bych šáhala na kyvadlo nebo cokoliv, tak se na něj napojím a prostě vyšlu tolik energie, že ten člověk mi potom volá za 2 hodiny, že ho třeba už v tom krku nebolí. Jo? A má to dlouhodobý efekt. No a právě my tadyhle využíváme jako věštci, léčitelé, kartáři, využíváme od lidí jméno a datum narození. No a mně se hodně lidí, jako, kteří jsou úplně z jiných sfér, ptá a poslouchej, proč tam jako pořád vždycky všichni chtějí to jméno a datum narození? Z jakého důvodu? Jakým způsobem to souvisí s tím, že já tam někomu prostě toto nadiktuju a on mi tam začne někde kreslit čakry nebo já nevím co, to je přece nesmysl. Ne, není to žádný nesmysl. Protože právě léčitelky, které mají napojení na akášu, co je to akáša, nevím, jestli víš. Ne. Takže my rovnou bereš mé otázky z pusy. Takže akáša je něco jako knihovna, kde je napsáno úplně všechno o každé inkarnované duši. Takže ty, já, kdokoliv jiný, máme akašické záznamy, akašický záznam. Ano. A tam od první inkarnace je o tobě napsáno úplně všechno. Jakákoliv tvoje úvaha, myšlenka a všechny myšlenky a skutky se prolínají až do věčnosti. A věčnost je to, co nikde nezačíná a nikde nekončí. To prostě je. A lidé právě se často dostávají do tady této věčnosti, ze které není návratu zpět. No. Takže jestli lidé, jak jsou pohádky o pekle a o čertech, tak toto je, ta věčnost je připodobnění v podstatě té temné strany. To znamená, my tady žijeme v dualitě ještě stále, nejsme v žádné 5. dimenzi, ani 6., ani 7., ani já nevím jaké, jak nám to slibovali někteří věštci. Opravdu se nic takového nestalo. Akorát jsme přišli z jednoho znamení do druhého znamení v rámci kosmického roku, což je přirozené, prostě přirozený jev. No a vibrace tady budou bojovat s tím, že znamení, které tady bylo a znamení, které nás ovlivňuje nyní, tak my jsme byli zvyklí žít v jiném znamení, takže jako jsme teď všichni zmatení z toho, proto lidem nejdou finance, proto podnikatelé krachují. Jo? Proto prostě se bortí i co se týká české vlády, prostě, že dělají chyby neskutečné, jdou v podstatě proti lidem místo, aby šli zároveň s lidmi. A také toto se i děje v Evropě i na celém světě. Jo? To je podstata toho, proč se to děje. Co se tedy stane do budoucnosti, když se mě zeptáš, tak ty vibrace budou pracovat až do roku 2017. Tam potom bude mezník. Jo. A potom půjdeme dál, pak už jsme nyní rozděleni do určitých skupin, o kterých jsem tady před chviličkou hovořila. Takže je jasné, kdo jsme kdo. Buď teda si humanoid, nebo jsi bytost z vyšších sfér, světelných sfér, nebo si teda to indigové křišťálové dítě, anebo teda si z temných. Jo? Takže tohle to jsou základní inkarnační systémy, za které právě tadyhle zodpovídá archanděl Gabriel, který to tady má ještě stále na starosti. No a postupem času po roce 2017 půjdeme dál v tom vývoji. Tam by se měla uklidnit i ta finanční situace, která nás nyní obtěžuje. Ale řeknu ti jednu věc. Víš, po roce 2017 přijde čas, kdy finance, jakože já nevím, vydělá člověk 8, 10, 12 tisíc měsíčně, už nebude tak důležité, ale bude důležité to, jestli máš jídlo. Jo. Proč? Protože se začnou měnit úplně strategicky roční období, tak jak je známe,
tak budou trošičku tam úpravy a změny. V naší republice se třeba, kdo by řekl, že se začnou pěstovat třeba plodiny, které známe, že se k nám přivážejí z Egypta nebo právě z nějakých jižních zemí. Takže v létě bude více teplo. A já dokonce vím, že naše vláda má normálně projekt na to, aby se tady u nás v České republice udělalo malé moře. Slyšel jsi už o tom? Ano. Slyšel jsi o tom? Výborně. Na Chomutovsku nebo tam? Ano. Takže to by bylo úplně super, že bychom nemuseli už jezdit do toho Chorvatska tím autem těch 10, 12, 15 hodin, všichni naštvaní, spocení, unavení. Takže bychom si zajeli jenom tady kousíček. A právě to, že tady budou vyšší teploty po roce 2017 a 2018, tak by to bylo super, kdybychom to moře tady měli. Měli bychom tento projekt určitě podpořit všichni. No a právě toto bude trvat až do roku 2032, 33, 34. Toto budou stěžejní roky. 32, 33, 34. V jakém smyslu teda? V jakém smyslu? V tom, že zde, tak jak se nacházíme, ještě stále není rozhodnuto, jak to s náma dopadne. Aha. Pokud jsou tady lidé, kteří připouštějí mimozemské civilizace, tak já říkám ano. Pokud jsou tady lidé, kteří připouštějí to, že žijeme v Matrixu, nebo to, čemu se říká Matrix, já říkám ano. Pokud připouštíme, že nám tady někdo vědomě snižuje vibrace, já říkám ano. A proč? Protože nás právě nechtějí pustit k tomu mezníku 2032, 33, 34, kdy my bychom mohli na základě zvýšení svých vibrací se dostat do úplně jiné roviny bytí, chápání, cítění, myšlení a komunikace mezi sami sebou. Základním předpokladem je změna energetických systémů. Proto já teď, když jsem byla pozvána do ESA, tak mám vypracovaný projekt, který teda televize přijala a jmenuje se Andělské energie. Co to je? Andělské energie právě pocházejí z Plejád, z té hvězdokupy Plejády. A jak jsem ti říkala, že každý z nás má teda toho jednoho anděla strážného při té první inkarnaci, tak potom, když opouštíš ty inkarnace, tak se dostáváš stále níže do těch hrubohmotných energií, kdy nám byl dán vždycky při porodu nebo při vstupu do této inkarnace dar zapomnění. Takže my úplně na všechno zapomeneme a stávají se z nás materialisti, že si myslíme, že prostě jenom to fyzické tělo a peníze a nic jiného neexistuje a že prostě máš jeden život a po smrti umřeš a teda jako buď se necháš spálit nebo se necháš pohřbít, že víc možností tady není. A není tomu tak. Protože anděl je potřeba, aby byl stále u tebe, protože on má výukový program, který se váže přímo na tebe, na každého z nás. Jo? Takže je tam taková jako spolupráce, takže vy tady se vždycky v té inkarnaci dva. A pokud tam není ten kontakt, a ty seš tady sám a on se chudák snaží, lítá je celý unavený a člověku se nedaří a právě to je ten chaos, do kterého jsme se dostali nyní. Nejenom my, ale celý svět. Jo? Že jsme zapomněli na to, že tady jsou bytosti, které jsou na nás přímo závislé v tom smyslu, abychom si vzájemně pomáhali v tom duchovním vývoji, tak, aby celá galaxie mohla postupem času postoupit směrem nahoru. A když to neuděláme, tak co potom? Když to neuděláme, tak samozřejmě je tadyhle právě připravený další projekt, který je pod záštitou temných. Ono, já myslím, víš, že není taž takovým tajemstvím, že v 50. letech právě oslovila americkou vládu mimozemská civilizace. Nejdříve to byly teda mimozemské civilizace z pozitivní strany, ze strany Reiki, energie Šambaly a tady těchto světelných vibračních bytostí. A potom to jsou takzvaní malí šedí, kteří jsou z těch temných, kteří dokonce do galaktické rady ani nepatří. Tak já ti děkuju, to bylo opravdu záživné. Ani jsem tady nemusel být, tak já doufám, že přijdeš i do příštího dílu. A já se s vámi loučím. Zítra se opět dívejte na náš pořad. Mějte krásný den a zítra, jak jsem říkal, opět na viděnou. Mějte se krásně.